Čau, já jsem Radek a tohle je Hynek a vítejte u druhého dílu Sportuj dobře. Ahoj, v dnešním díle si ukážeme základy posilování, za mnou můžete vidět posilovací prolejzačky, které najdete ve většině velkých měst, přede mnou jsou bradla, na kterých si také ukážeme základní cviky a případně si ukážeme další cviky, jako jsou kliky a jak je správně provádět. Tak první cvik, který si ukážeme, jsou kliky na bradlech a v provedení, které nám ukáže Radek, to bude cvik zaměřený především na triceps. Tak snažte se, pokud chcete, aby více zabíraly ruce, udržet narovnanou polohu a nepředklánět se. Dalším cvikem, který si ukážeme a opět je zaměřený především na triceps, jsou diamantové kliky, kdy Radek zvolí úchop rukama co nejblíž sobě a provádí prakticky klasické kliky. Měl by se snažit lokty tlačit podél těla, ale samozřejmě jako u každého cviku mít absolutně splněné tělo. Tak další cvik, který si ukážeme, je obměna kliku na bradlech. Tentokrát bude zaměřená především na prsa. Opět se snažíme narovnat celé tělo a jedeme prakticky obyčejné kliky, akorát, že pokud máte k dispozici bradla, je to na nich efektivnější. V tomto provedení, kdy ruce jsou pod hmatem a poměrně blízko sebe, zabírají především střední záda a biceps. Dalším cvikem, který si ukážem, budou šiby širokým úchopem. Snažte se zvolit úchop, který je širší než šíře vašich ramen. A Radek nám jich pár předvede. Můžete vidět, že při tom cviku pracují především takzvaná křídla. Cvik na břicho, který je opravdu dobrý, je přednožování ve visu. Snažte se nedělat to hmitem, ale rovnoměrným pohybem a udržujte natažené nohy. Pro zdatnější jedince samozřejmě je možné jít nohama až na úroveň hlavy, ale pro začátečníky určitě stačí do pravého úhlu. Dalším cvikem na břicho, vlastně na celé tělo, je takzvané prkno neboli plank, kdy pevníte celé tělo a snažíte se ho držet v rovné poloze nad zemí. Začít je dobré alespoň na půl minutě a postupně přidávat třeba 5 vteřin každý týden. Dalším oblíbeným cvikem na břicho je cvik zvaný Mount Everest, který vám Radek ukáže. Kdy se uvedete do polohy kliku, ale místo, abyste hýbali rukama, vlastně běžíte. Uvidíte, že po 20-30 vteřinách budete hotoví, jak kdybyste lezli na opravdový Mount Everest. Figurant Filip nám ukáže výmyk s pomocí rozběhu, kdy se vlastně na nižší hrazdě rozeběhnete a odrazíte se od země. Tak, Hynek vám ukáže výmyk ve visu, kde zabíráte hlavně spodním břichem. Snažte se tyto cviky jezdit v sériích, vyberte si například 3 cviky, řekněte si, že každý sáte 3x, po 10 opakováních a jezděte to jako kruhový trénink. To znamená, že si vezmete jeden cvik, odjedete si jednu sérii, hned přijdete na další cvik, odjedete si sérii, přijdete na třetí cvik, odjedete si opět jednu sérii a po této takzvané trojsérii si můžete dát minutku, dvě pauzu. A když Hynek minule prohrál, tak si dáme další vsázku dneska. A co bys si zdal? Hele, tak já si docela věřím, že bychom si mohli dát z chyby. A ty si věřím, že tě porazím. Tak OK, a o co to dáme teda? Tak znáš žabáky? No, znám. Tak dáme 50 metrů žabáku, kdo prohraje. OK, tak pojď.
No tak tady Hinek zase prohrál, tak si dá 50 žabáků, už se na to těším. Já se taky těším. Jo? Tak pojď na to. Tady toho druhého dílu by to bylo všechno. V příštích dílech se můžete těšit na ucelenější tréninky než byly v prvních dvou. Má rada na závěr je, pořádně se mažte, když jdete ven, ať mi dostanete úpal. A za týden ve středu, čau. Ahoj.